Jmenuji se Pavel Janda a jsem kondičním trenérem prvního ČLTK Praha. Dnes mám Marek Routa ukáže ukázku anaerobního cvičení se švihadlem. Toto cvičení má 3 stupně obtížnosti. První nejlehčí obtížnost spočívá v přešvihách s nožmou, které kombinujeme po 15 vteřinách s přešvihy zvanými skipping. Toto se 2krát opakuje v rámci 1 minuty. Obtížnější variantou tohoto cvičení jsou přeskoky s nožmou kombinované s dvojšvihy. Úplně nejtěžší variantou jsou přeskoky skippingem po 15 vteřinách vystřídané dvojšvihy. Dávkování je stejné, 1 minutu.